Když se řekne Jižní Morava, každý si vybaví víno, ale můžete tady v takovým typickým vinařským kraji narazit i na výrobce opravdu dobré čokolády. Takže dneska se dozvíte velký kulový od Michala Herůvka. Dobrý den. Dobrý den. Tak hned na začátku mi řekněte, jak jste se dostali k výrobě čokolády, jak vás vůbec napadlo vyrábět čokoládu? No, příběh je celkově jednoduchý, za vším hledej ženu. A v tomto případě zatím hledáme mou manželku Jitku, která začala v roce 2013 vyrábět čokoládový lanýže. Jsou takový čokoládový bombony a díky tomu jsme se k čokoládě dostali. A my tím, že jsme chtěli hledat vždycky jenom nejkvalitnější suroviny, tak jsme se později dostali k tomu, že čokoládu jsme si začali vyrábět sami. A dneska nakupujeme kakaový boby, z kterých si vyrábíme tabulkový čokolády, vůbec si čokoládu na výrobu desertů a čokoládových bombónů. A když teda manželka začala dělat něco s čokoládou, tak proč vlastně jí napadlo, že si začne vyrábět sama tu čokoládu jako takovou? Nebyla spokojená s tou kvalitou, nebo jaká byla ta filozofie? Jo, asi se to řekl. Tak jak to svým způsobem je, ono ta kvalita a vždycky u čokolády, která je konvenční, tak není nikdy taková, jakou jsme schopni si vyrobit dneska. Takže to byl ten první důvod. A druhý důvod byl taky v tom, že my jsme chtěli jsme hledat ty dodavatele kakaových bobů tak, abychom pracovali s jenom nejlepší surovin. A jaká je teda rozdíl mezi vaší čokoládou a nějakou fialovou čokoládou, kterou si koupím v obchodě? Co to je ta pravá čokoláda? Co pravá v ní čokoláda. Je anebo není? V pravé čokoládě, vždycky v pravé čokoládě by měl být jenom obsah kakaových bobů jako základní složka, neměly by tam být žádný jiný tuky, to znamená žádný palmový tuky, žádný jiný stužený tuky, rostliny, to do čokolády nepatří, to znamená jenom jeden jediný tuk, který v čokoládě by měl být kakaový máslo. A v té výrobě naší čokolády my tam přidáváme co nejméně surovin. V podstatě, když vezmeme hořkou čokoládu, tak je tam jenom kakaový bob. A potom je tam třetinový cukr a díky tomu jsme schopni udělat 70% čokoládu. V případě mléčné čokolády tam ještě přidáme sušený mlíko a kakaový máslo, který naředí trošku a udělá z toho tu čokoládu tekutější. Nicméně nepřidáváme žádné lecitiny, nepřidáváme žádné jiné tuky a opravdu základem je kakaový bob. A není tam opravdu nic navíc, žádný éčko, aby to díl vydrželo, nebo aby to chutnala čokoláda čokoládově, nic takového? Tomu my se vlastně v zásadě bráníme. To je to, proč my vlastně chceme používat jenom naši vlastní čokoládu. V tom my jsme trošku unikátní i při výrobě právě desertů a čokoládových lanýžů. My říkáme, že éčka do naší výroby vůbec nepatří. A v té čokoládě jako to je pochopitelně nesmí být. Takže ani v čokoládě, ani v desertech, ani v čokoládových lanýžích žádný umělý barviva, žádný éčka. Snažíme se ty věci dělat poctivě, kvalitně. A z druhé stránky zase potom i ta trvanlivost je kratší a vždycky chutná všechno nejlíp, když je to čerstvý. To je pochopitelný, ale zase na oplátku zákazník dostane dobrou kvalitní věc. A jak se dostanete k tomu jako podle vás kvalitnímu kakaovému bobu? Jako to asi nepojedete do Makra, nekoupíte si tam kakaový bob. A trvalo to, než jsme našli vůbec ty farmáře a ty organizace, které nám dodávají dneska kakaový boby. A to hnutí Bean to Bar, vlastně podle kterého řekněme, se nazýváme my jako čokoládovna, to znamená od bobu k tabulce čokolády, vlastně vzniklo ve Spojených státech. No a ty farmy a ty organizace dodávaly především do čokoládoven v Americe, takže bylo složitý v Evropě najít dodavatele kvalitní kakaový bobu. A nicméně nám se podařilo nějaký dodávky mít napřímo z těch farem a dneska už přes exportéry nakupujeme skutečně od těch farmářů a známe je. A to hledání je taky pokus omyl. Někdy si vytipujeme nějakou farmu, nějakou zemi, odkud to chceme vyzkoušet. Uděláme si čokoládu, buď se nám to líbí nebo nelíbí, dostaneme vzorek a podle toho potom postupujeme dál, jestli navážeme spolupráci nebo ne. Takže u některých těch farmářů jste byli vyloženě na té farmě a ošťahávali jste si ty kakaový boby, když rostly ještě. Přesně. A já jsem byl minulý rok v Belize konkrétně.
A tam jsme vlastně, já jsem tam strávil 3 týdny, taky vyloženě na farmě, vyloženě v tom dešním pralese, kde ty kakaovníky rostou. A tam si člověk vyzkoušel vlastně, jakým způsobem se sklízí ty kakaový plody, potom s jakým způsobem se z nich dostávají kakaový boby, jak se dál zpracovávají, je tam důležitá fermentace, potom se suší. A potom jsem viděl, jakým vlastně způsobem oni na to dohlíží, na to pěstování, že nepoužívají žádný chemikálie, my nekupujeme všechno v biokvalitě, to je pro nás zásadní. Taky jsem viděl, jak ti farmáři vlastně žijou díky tomu, že existují malé čokoládovny. Není to jenom čokoládovna Herufek, ale těch čokoládoven je v Česku taky víc, který dělají Bean to Bar. Takže tyhle ty čokoládovny nakupují kvalitní kakaový boby a díky tomu zase na oplátku můžou farmáři žít, řekněme, důstojný život. A což je v kontrastu právě s těma průmyslovými čokoládovnama, který nakupují kakaový boby veskrze z 85% ze západní Afriky. A pracují děti na těch farmách, dá se říct, že oni si nevydělají téměř nic a kvalita těch bobů je mizerná, když to řeknu až tak. A když se nebudeme bavit jenom o kvalitě, vy si u těch farmářů hlídáte právě i to, aby tam třeba nepracovali děti a podobně, je to něco v podstatě jako fair trade, jestli se to dá přirovnat. Přesně tak. A já bych řekl, že my jsme ještě fair trade povýšili do toho, že děláme přímý obchod, jako direct trade. A skutečně my jako odběratelé máme možnost měnit a vlastně my máme možnost měnit nějaký prostředí vlastně, v kterém fungujeme, protože my si vybíráme tu farmu, my si vybíráme toho dodavatele díky tomu, když řekneme, my nechceme, aby tady pracovali děti. A my nechceme, abyste používali chemikálie, tak my máme tu možnost té volby a díky tomu vlastně zase dáváme signál těm lidem, co chceme a co můžou prodat. Co můžou prodat za víc peněz, když se nebudou soustředit jenom na vysoký výnos, ale budou se soustředit skutečně na kvalitu. A oni v tom potom začínají spatřovat jako smysl a to je, bych řekl, jako cenný v tom, že funguje nějaký řetězec, který vlastně končí a respektive začíná u zákazníka a končí, respektive začíná zase u toho farmáře. Mně to hodně připomíná kávu, nejenom ten produkt jako takový ten bob, ale i ten způsob toho uvažování a překvapilo mě, že u kávy už se to ví dlouho, že když si dáte tady 100% arabiku z Kambodži nebo z jiné země, tak to má trochu jinou chuť a u vás mě velmi překvapilo, že když si dám hořkou 70% čokoládu, tak záleží na tom, odkud vy ty boby máte, protože to má jinou chuť a čím to je? Přesně, zase je to tak, jak jste to řekl. A ten původ toho kakaového, ten takzvaný single origin, je zásadní pro tu chuť té čokolády. My jsme začali dělat právě single origin čokolády podle toho, odkud pochází kakaový boby. To bylo hned v tom roce 2015, protože krátce z historie, my jsme koupili první pytel kakaových bobů z Ekvádoru. A nevalné kvality, ale my jsme to nevěděli. A potom byly kakaový boby z Belize, super kvalita. A najednou jsme si uvědomili, jak je to rozdílný tady ty věci. A jsme si řekli, my chceme ukázat lidem, jak by měla chutnat pravá čokoláda. Že v pravé čokoládě musíte cítit klidně chuť ovoce, klidně chuť citrusu, klidně chuť banánu. A prostě obrovskou paletu chutí. A co to vlastně dělá, tak jsou ty kakaový boby. Takže my jsme vlastně začínali a měli jsme ty boby z Belize, potom jsme měli Guatemalu, měli jsme Madagaskar a díky tomu jsme vlastně se dostali do fáze, kdy jsme lidem mohli nabídnout pět druhů čokolád, které budou chutnat vždycky jiné. A co je v tom, jako, co zatím je, tak je to poloha, je to vlastně taky odrůda toho kaka, a v jakém prostředí se to pěstuje, jestli to leží na nějaké, já nevím, lávovým podloží nebo těch faktorů je jako spousta. Takže když se vrátíme do toho vínařského kraje, tak ono se dá krásně přirovnat k tomu vínu, protože není tramín červený jako tramín červený, ale záleží odkud je. Přesně. Úplně, jako často my děláme exkurze a hodně to připodobňuji právě k tomu vínu, protože je to pro nás nejsnažší si to představit a přesně a tramín červený, já nevím, tady z Čejče, bude chutnat jinak než tramín z Mikulovska, takže i takhle se to dá připodobnit a potom ten
ten výrobce té čokolády a už si k tomu potom dá to svý know-how a to své pražení a tak dále a tím může lehce jako změnit tu chuť, ale samotné, pokud máme kvalitní kakový bob, tak čokoládu špatnou neudělá nikdo. A poslední otázka na vás osobní. Kolik tabulek čokolády týdně sníte? Týdně? No, tak to bude. To budou možná 10. Jako 10 tabulek. Jo. Člověk musí pořád ochutnávat. A nejenom naše, ale... Jasně. Tak to máte krásný, sladký život, který vám samozřejmě přeju. A vy jste se dozvěděli velký kulový od Michala Herůvka.